Dobrý den. Dneska si uvedeme úvod do výkonové elektrotechniky nebo elektroniky s tím, že tento výklad pro obor elektrotechnika v podstatě platí hned po přechodovém jevu, zatímco pro informatiky tato kapitola bude fungovat až po aplikované elektronice, až po AD převodníkách a dalších oborech, tedy spíše až někdy ve druhém pololetí. Systematicky by i elektrotechnici měli teď mít ještě stále nějaké kapitoly ohledně klopných obvodů, ohledně AD převodníků, ohledně nějakých řízených zesilovačů a podobně. A úplně na konci by tematicky měla být výkonová elektronika. Ale v oboru elektrotechnika potřebujeme tu výkonovou elektroniku dříve, proto to mám přehozené, protože vy budete potřebovat ve volitelném maturitním předmětu elektrická zařízení. Protože v předmětu zařízení se koukáte na pohony a na teplo z té strany motorické, pohonářské, a my se budeme koukat ve výkonové elektronice na pohony z druhé strany, to znamená, jak elektronicky zajistit, aby se stalo to, co se má stát s tím pohonem. Takže proto nyní kapitola výkonová elektronika. Výkonová elektronika v podstatě nám říká, nebo se zabývá tím, jak regulovat výkon na spotřebičích tepelných, světelných a na motorech. Čili regulace výkonu na spotřebičích světelných, tepelných a na motorech. Obecně na pohonech. Regulovat výkon samozřejmě jsme uměli už před desítkami let, takže se tam dávaly předřadné odpory a podobně. Ovšem ty předřadné odpory musely být velké, abychom je uchladili, topili, byly tam velké ztráty. Účelem výkonové elektroniky tedy je, abychom tu regulaci mohli provádět co možná nejmenšími ztrátami. Podíváme se jenom na takovou drobnost. Představte si, že máme takhle žárovku a budeme její proud regulovat proměnným odporem. Tady bude nějaké napětí U. A ten odpor řekněme, že bude hodně velký. Co se bude dít? Pokud odpor necháme na nule a žárovka bude mít třeba, kolik tady dáme? Dáme sem 100 voltů, ať se nám to dobře počítá. Žárovka při plném světle, zanedbáme to, že je tepelně závislý odpor žárovky, prostě představíme si žárovku jako lineární spotřebič, což není, ale pro tenhle příklad to bude jednodušší, že bude mít ta žárovka 10 ohmů. Pro R rovno 0 bude celé napětí na žárovce a poteče tam 100 voltů děleno 10 ohm je 10 amper, 10 krát 100 je 1000 W, to je nějak moc. 100 W dáme, 100 ohmů dáme. Tak 100 dělenostem je 1, 100 V 1 amper, takže P rovná se 100 W. A máme stovkové svítidlo. Co když nastavíme ten odpor taky na 100 ohmů? No tak I se bude rovnat kolik? 100 lomeno 200, to znamená 0,5 a na žárovce bude 50 voltů. Půlka. Jinými slovy, půlkrát 50 je 25 W, takže žárovka bude mít 25 W a 25 W budou ztráty na odporu. Kdyby ten odpor byl nějaká odmocnina ze statušem nebo něco takového, tak bychom se někde dostali i na poloviční výkon. Takže na tom regulačním odporu budou veliké ztráty. Co by se stalo, kdybych se místo toho dal spínač a tím spínačem bych spínal takto?
Tady máme 100 voltů, tady máme nulu. No tak v době, kdy žárovka svítí, tak je na žárovce 100 voltů 1 ampér a svítí nám stovka žárovka. Na spínači žádné ztráty nejsou, protože na něm není napětí, když je sepnutý. Jo? Je to zkrat. Takže napětí na spínači 0x 1 ampér, 0x 1 je 0. V momentě, kdy spínač rozepneme, na žárovce je 0, celé napětí je na spínači, ale obvodem neteče proud, takže na spínači je opět nulový výkon. No a když to budeme spínat dostatečně rychle, aby to neblikalo, tak ta žárovka pojede na půl. Takže ta žárovka bude svítit 50 W, ale ztráty nebudeme mít žádné. Jo? Což je ten rozdíl oproti té plynulé regulaci odporem. Z čehož vyplývá jedna věc, ve výkonové elektronice budeme používat spínací elektronické součástky. Budou tam jak tranzistory, tak jiné součástky, ale ty tranzistory budou pracovat výhradně ve spínacím režimu. Protože kdyby ty tranzistory pracovaly v režimu zesilovacím, tak v podstatě budou suplovat roli toho proměnného odporu a na tom tranzistoru bude jak napětí, tak proud a ten tranzistor bude topit a bude mít ztráty. Takže výkonová elektronika bude pracovat se spínacími součástkami. Které spínací součástky to jsou? Spínací součástky pro výkonovou elektroniku. Tak jsou to diody. A v našem případě to bude plošná křemíková dioda. Pak to budou tranzistory. Tranzistory známe dva typy, ale to si přidáme ještě třetí. Budou to tranzistory bipolární, unipolární, tedy MOSFETy, a ještě přibydou tranzistory typu IGBT, které jste asi zatím v loni neměli. Ale pak jsou to ještě nějaké další speciální součástky, a těmi je tyristor a triak. Já vám pro dnešek ještě nakreslím schematické značky těch součástek, takže si připomeňme, dioda je takto, bipolární tranzistor je takhle a má bázi kolektor emitor, unipolární tranzistor má schematickou značku takovouhle a má hradlo neboli gate, řídící elektrodu, tadyhle BCE, hradlo je G a tady má drain a source. Dioda má anodu, katodu. Transistor IGBT je takový nějaký hybrid mezi bipolárem a MOSFETem, takže schematickou značku má takovouhle. Má řídící elektrodu G a kolektor a emitor. Tyristor je dioda s třetí elektrodou, tedy anoda, katoda a hradlo, řídící elektroda G. A triak má takovou značku jako takový dvě diody proti sobě antiparalelně a ještě k tomu řídící elektrodu a má dvě anody a řídící elektrodu. Některé z těch součástek si pouze připomeneme ze třetího ročníku, některé z těch součástek, konkrétně tyhle tři, pro nás budou nové. Budeme se bavit o jejich voltampérových charakteristikách a o lineárizacích i voltampérových charakteristik, ale pouze o lineárizacích ve spínacím režimu. Tak. Takže to je to, co nás bude v dohledné době čekat. Děkuji za pozornost.